Ahoj, já jsem Emma. Budeme se spolu hrát? Jsem látková panenka a umím zpívat. Zmáčkni mi bříško a můžeme to zkusit spolu. Pásla ovečky v zeleném háječku, šel zahradník do zahrady s motykou, s motykou. Naučím tě i básničky. Učila mě babička dvě kouzelná slovíčka. Každé ráno na kopeček běží malý mraveneček. Mám krásné šaty s kytičkami a jsem z příjemného materiálu. Jsem kamarádka pro všechny holčičky, protože umím mluvit i zpívat. Nemůžu se dočkat, až si spolu budeme hrát. Jsem Emma, tvoje nová kamarádka, se kterou se nikdy nebudeš nudit.